Vysočinský klub připravil na 7. března 2018 divadelní vystoupení. Ve hře Jakuba Zindulky Tchýně na zabití se představili Dana Homolová, Lucie Zidníčková, Anna Kulovaná a Martin Kraus. Dobré ráno, miláčku. Dobré ráno, miláčku. O čem představení Tchýně na zabití vůbec je? Tchýně na zabití je o tchýních, který prudějí svý děti, prudějí se navzájem, takže jsou na zabití. No. V představení Tchýně na zabití jsem novomanželka a Išinka a jsem velice zamilovaná a taky jsem dcera, takže máme i s maminkou pěkné peripetie. A co ty? Já jsem novomanžel, Kája, a jsem syn. Ty promiskuitní hrozná ženo, závidíte! Myslíte si, že existuje nějaká normální tchýně? Já jsem úplně normální tchýně. A já měla tchýni Danu Medřickou, tak to mluví o všem. Já mám luxusní tchýně, ve skutečnosti. Já teda vlastně ještě nemám zkušenost s tchýní jako takovou, ale měl jsem třeba pár partnerek a musím říct, že ve finále ty jejich maminky mě milovaly víc než ty partnerky, takže, a divíš, takže já doufám, že to tak vydrží jako i nadále. Máš všechno, co má hezká ženská, bude hezký prsa, hezký žad, zadek a nakonec umíš se sama najíst, nepočuráváš se, nesmrtíš. Jste majitelkou agentury Fanny. Připravujete do budoucna něco? Máme se na co těšit? Příští rok v září s Milenou Štajmaslovou, s Kratinou, já ještě někdo, Jakub Zindulka, což je můj dvorní pisálek, spisovatel úžasný, tak to bude režírat, možná v tom bude i hrát. Kde kromě Tchýně na zabití vás můžeme i jednotlivě vidět nebo slyšet? Například v divadle v Řeznické, a nebo třeba v divadle Radka Brzobohatého. Tak mě taky v divadle v Řeznické. Hrajeme spolu, ale jsme ve stejné budově. V divadle v Rytířský, s Chantal Poulain o tanečních hodinách, u Bolka Polívky nebo ve Studiu 2. Co se týká filmových rolí? No, tak třeba pohádka Kouzla králu, to byla moje vlastně premiéra před kamerou. Seriály, který už neběží. Krásný film Monstrum. Běžel, mám dojem, letos, loni, dělal Viktor Polesný, no a teď se něco rýsuje, tak doufujeme, že to dopadne všechno. Mně se taky něco rýsuje. Jsme takový tajemný.